Ahoj, volám sa Martin Kuciak, som brankár SK Slavia Praha a predstavujem tieto nové rukavice Roche Fit Control Supreme G3 Fusion. Ahoj, jmenuji se Kristián Filip, chytám za Slavia Praha U17 a dnes jsem přišel otestovat tyto nové rukavice Roche Pure Control. Preciznost šitá na míru. Moto firmy Roche pro rok 2019 přesně vystihuje rukavice Fit Control. Brankářské rukavice Roche Fit Control Supreme G3 Fusion jsou zápasové rukavice té nejvyšší kvality. Na dlani jsou vybaveny z brusu novou latexovou pěnou G3 Fusion, která v kombinaci se střihem s nižšími švy Dual Road Expand Cut poskytne brankáři jedinečnou přilnavost a úchop na přírodní trávě. Pěna G3 Fusion je vylepšena novou technologií. Od klasické pěny G3 ji snadno poznáte podle černých a modrých teček zapracovaných v pěně. Černé tečky Siolit pomáhají zlepšit odolnost, zatímco modré zajistí lepší přilnavost v mokru. Další použitou technologií je Shock Shield. Tato technologie má v první řadě ochránit ruku brankáře. Při vyrážení míče je zde vysoce funkční tlumící reliéfní materiál na nártu rukavice, který poskytuje brankáři větší bezpečí, pokročilou ochranu a lepší kontrolu nad míčem při vyrážení. Pro zaručení maximálního komfortu brankáře je zde technologie ProFlex. Rukavice totiž musí sedět, poskytovat perfektní úchop a být tak ohebné, jak jen to je možné. Kombinací konkrétních materiálů a uplatnění odborných znalostí technologií fotbalových rukavic vyrobila firma Roche nejlepší flexibilitu nártu fotbalových rukavic na trhu. Brankářské rukavice Roche Fit Control Pro AX2 Evolution Negative Cut jsou vyrobeny z nejkvalitnějších materiálů a jsou určené pro hru v mokrém prostředí. Díky mimořádně vysoké kvalitě přírodního latexu a přidáním revoluční technologie Hydrograins je pěna na dlaních rukavic AX2 Hydrogrip extrémně přilnavá. Přilnavost pěny se aktivuje teplou vodou. Termogranulátory v latexu zvyšují přilnavost a tím vzniká něco úplně nového. V mokrých podmínkách mají rukavice AX2 Hydrogrip zvýšenou odolnost proti oděru díky technologii Durabond, která je založena na základě přidání speciálních aditiv, které posilují strukturu latexu a zároveň nijak neomezují přilnavost. Další technologie jako Evolution Cut nebo Negative Cut zajišťují pohodlí, hladkost a pružnost rukavic a přesnější kontrolu míče. Máme za sebou vydarené testovanie špičkových rukavíc značky Roche, ktoré podľa mňa prebehlo v perfektnej atmosfére a završíme toto testovanie výzvou, kedy ja vyzývam môjho mladšieho parťaka v troch výzvach, v troch challengeoch. Prvé bude vyhadzovanie na presnosť, druhé bude kopanie na presnosť na brvná a tretia výzva bude reakcia po hodenej lopte, po rýchlych loptách. Myslím, že ukážeme, čo v nás je a týmto chcem môjho kolegu vyzvať o to, kto začne. První soutěž je zaměřená na přesnost výhozu. Brankáři mají na výběr ze tří cílů. Prvním cílem je panák, který je za 3 body, druhým cílem je branka z kuželu, ta je za 2 body a třetím cílem je fotbalová branka, která je za 1 bod. Brankáři mají 4 pokusy a vítězí ten, který získá největší počet bodů. Pohyb, pojď.
Martin v prvním kole získal 3 body a já se teď pokusím porazit. Takže prvý challenge som vyhral hlavne díky tomuto malíčku, ktorý je špeciálne upravený na to, aby lopta letela požadovaným smerom. V druhé soutěži otestujeme střeleckou mušku brankářů. Pravidla jsou jasná. Z 5 pokusů trefit co nejvíckrát břevno. Trapak. Radí, gratulujem. 1-1. Poslední soutěž prověří reakce brankářů. Soupeři mají za úkol hodit proti sobě míč, který se sklouzne po mokrém povrchu a tím pádem se změní jeho trajektorie. Vítězem je ten, který bude mít na svém kontě nejvíce úspěšných zákroků. Teď tam bude. Nevadí. Pokusem, vyhrávám 5-0. Jsi nachystaný? Tak pojď. Ťažšie dať bol ako chytiť. Dobre. Na rukavice na vodu. Tomu to letí. Víťazná! 5-5. Tak poď dáme po 3. Idem? Idem to zavrieť. Dnešný úspešný deň. Je to tam. Martine, ja ti gratulujem. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem. Strávili sme dneska krásne dopoludne, otestovali sme tieto špičkové rukavice značky Roche, ktoré naozaj spĺňajú najprísnejšie parametre pre profesionálny futbal. Nájdete ich na e-shope sportfotbal.cz alebo v ich kamennej predajni na Voronežskej 28.